Ideální mezistupeň mezi Octavii a Fabii, přátelé, je Škoda Scala. Nabízí spoustu prostoru na malém půdorysu. Tahle má pod kapotou vrcholnou čtyřválcovou 1500 na benzín se 150 koní, automatickou převodovkou a na autě je atraktivní modrá Metaliza Race. Stupeň výbavy auta je Style, to znamená bilet hlavní světla, 17-palcová litá kola Stratos, automatickou klimatizaci, vyhřívané sedačky, tempomat a bezklíčové odemykání a startování a moderní konektivitu se SmartLink Plus systémem. Je to ani ne rok staré zánovní auto s nájezdem pouhých 15 000 km, je skladem a ihned k odběru. A tovární záruka je až do roku 2023. A jak zpívá žlutej pes, modrá je dobrá. Tak se sem doražte na ňu podívat.